Ahoj, já jsem Natka Gaming 1. Vítám vás u dalšího nového videa. Toto video natáčím asi po páté, protože pokaždé se mě zastavilo natáčení kvůli reklamě. Uložilo se, nemůžu v tom videu pokračovat. Chtěla bych vás poprosit, jestli mě vždycky dolů pod podpisek do komentu můžete napsat nějaké nápady na další videa. Co máte očekávat na mém kanále za video, samozřejmě. Určitě napsat challenge, nějaké hry, jako je Agario, Agarly a Slither. Skákačky, střílečky, auta a podobně. Taky tam, nevím, Dubsmashe a podobně. Vím, že se mně nepodaří nikdy dát asi 1000 nebo 12 000 odběratelů. To vím na 100%. Ale pokud bude 5 a více odběratelů, tak plánuji do budoucna, že bych mohla dát nějaký sraz fanoušků. Že by byl sraz fanoušků. Určitě ale 5 a více odběratelů. A taky by záleželo, jestli by tam vůbec někdo přišel. Určitě, vy si teda doufala bych, že by tam někdo přišel. Určitě znáte mladého youtubera, Michal Plays. Má dobré videa, má přes, myslím, má 5000 odběratel, nevím, myslím 1000 nebo 5000, já nevím, já si to prostě nepamatuju. Já se dívám pokaždé na jeho nové video, ale ne na jeho odběratele, myslím, má 5000 odběratelů, nevím. Pořád já vytvořil facebookovou stránku Michal. A tak si plánuji, že bych si taky tu stránku vytvořila pod názvem třeba Natka Gaming nebo Natka, něco takového, kde bych vám třeba sdílela, kdy přibližně vyjde video, nebo se vám omluvila, proč video nevyšlo, nebo napsala nějakou akci. Právě si zakládám Snapchat, kam mě později můžete posílat vaši snapy. Potom mám Ask, Twitter, normální Facebook a plánuji si, že my v létě pojedeme na dovolenou do Itálie k moři a tam si budu kupovat selfie tyč. Takže pokud bude někdy v budoucnu nějaký sraz, tak už kvůli tomu, abych se s vámi mohla vyfotit, pokud byste chtěli. A tedy doufám, že se vám videa aspoň trošku líbí. Doufám, že bude více lajků než dislajků. Urážlivé a vulgární komenty budou hned smazány. A pokud vás zajímají nějaké otázky o mně, tak mi to napište dolů do komentu. Já vám na ně odpovím buď v dalším videu, nebo rovnou v komentu, ale bude asi lepší ve videu. Určitě plánuji natočit tutoriál, make-up tutoriál, jak se nalíčit, protože většina už od 11-12 let, asi tak 11 a víceleté dívky se malují, jak by byly dospělé. Dávají si prostě základ, krém, že na krému nejvíc drží make-up, potom, nebo pudr.
potom vypadají k dospělé a potom jim to ničí tvář. Já jim teda osobně doporučuji třeba jenom řasenku, lehce nějaké růžové, bílé, prostě nějaké světlé lehoučce, světlé třeba stíny, po případě nějakou dětskou retěnku anebo lesk. Já osobně teda obvykle si dávám retěnku a vůbec lesk mi nedělá dobře, takže se ho ani nepoužívám a do školy se, nebo prostě maluji se, ale maximálně potom řasenku anebo korektorem, když jinak je vráskem pínek. Logicky. Jinak jenom fakt. Retěnku nebo jsem neměla od letních prázdnin. A od té doby, když mám pínek, tak korektor a jinak teda jenom řasenku. Tak doufám, že se vám předešlé videa líbily. Doufám, že se vám budou líbit i ty budoucí videa a doufám, že se vám líbí i toto přítomné video. Tak, zatím ahoj.